aj robiť, ja si to uvedomujem. Ale Mr. DJ Uťa, pustám pak Mr. Jagera. Jagerson. Ty vole, dobře ty, ten timing byl precizní. Vysel se na něj, za bránu se na něj vysel. Zbytečný. Ty vole, to byla faleš. Kurňa, to bylo spodní, to jak na tom, na softball. Hej, čas, čas. Oj, napadej, napadej, to mi napadej. Ty vole, tam bylo těčko, ale ty jsi. Ramín. Ty vole, dobře. Tlač to dopředu, přidrž to, přesně tak. Na druhý. A šlapej! Alexi, do hlavy to dej, pojď, dobrý si to. Co? To asi faul. Tam byl trošku faulíček, no. Tam si ho těma rukama si ho přidržel, no. Pojď, Máťo, zaber! Čas, čas, klidu! Protoč, ty vole, tam s tomu. Stáni to! Dobře, dobrý blok. Čas, čas! Ty vole, bratře. Čas, Ondro! Ahoj, v pěti jste! Jsi měl udělat teď, no máš trénovat to. Můžeš, ne? Můžeš, normální, to taky hlásej, že jo? Musím tě pat na to. Ty vole, kvále, klučičička, jo. Čas, sedí se čas. A... Jdu. Nice, pěkná přidávka, konečně. Ale komu? Čas, čas! Vystřel! Jo, oh my god. Pojď to, tady. Vidni. Nějakou pásku máš na to, na špunt? Nějakou klasickou bílou tu zolepu, ne? Jestli máme. Jak lepíš třeba to? To má umělou ťapka, co? Co, takže možná nějaká... Vytro, zapracuj s tím! A bude, že jo? Ježiši Kristova noho. Oh my god. Yeah. Čistý, čistý. Že to vole, to jsou průsery. To jsou průsery. Backhand. Nice. Yeah. Ty vole, dobře. Prostředek se vracej, pojď.
domů. Ještě dva mantine, levá! Byl. Dva sekra. Všechno? No já. Ne, vole, jsme v 21. století, ne. Bude to jenom v obrázku. Že to jako všechno nahrává. Jo, takže tam bude slyšet naše vulgární konverzace. Hej, škoda. A číslo 22 hra dává gól. Čili Captain Jack. Ústav Captain Jacka, vole. Captain dával 22, ne? Vole, ty proč to nedáš dřív, banana? Jen to řekni, nestyď se. Co? Jen to řekni, nestyď se. Já nemůžu mikrofon, nebo to nikdy jde. Jaký tlačítko musíš držet? Žádný.